No nazdar kurně, já vás zdravím u tohoto videa, kdy dneska si dámy a pánové odpovíme nějaké vaše dotazy, které jsem hodil do komunity, ale než tohle začne, tak dámy a pánové, chci vám tady představit našeho sponzora tohoto videa a tím je Samsung, který mi hodil tento Samsung Galaxy Z Fold 3, který už mám, dámy a pánové, 2 měsíce. Nevím, jestli znáte tento telefon, ale dámy a pánové, nejvíc hustý je na tom tahle věc, jo. Ano, normálně máte knížku, jo, máte doma takovou knížečku, můžete si doma zvětšit displej. Ti, co mě sledujete na Instagramu, tak víte, o co jde. Já bych vám tady chtěl říct upřímnou recenzi po 2 měsících, jak vlastně ten telefon funguje a tohle všechno. První věc, co je, je foťák, ten je úplně bombový, jo, tady vám hodím nějakou ukázku, jo, tady mám nějaký na Instagramu, se můžete sami podívat na nějaký výběr těch nejlepších fotek a zpomalených záběrů, co tenhle telefon umí, je to masakr. Co se týče výdrž na baterku, tak bomba, úplně celý den s tím vydržím bez problému, pak to jen večer hodím na nabíječku. Ten displej je úplně extrémní, jak je obrovský. Ta velikost je úplně jako největší benefit toho telefonu, který jako by se mi nejvíc líbí. Jedna věc, která mě trošku jako štve, tak jsou držáky na ten telefon. Jo, to je takový negativum, jo, jak mám auto a chtěl bych to tam někde jako šupnout, tak můj držáček už to nezvládá, ten předchozí, co jsem měl. No a i co se týče u stativu a tohle, je to trošičku problematický, jo, je to takový už tablet, takže spíš možná nějaký příslušenství na tablet. Co se týče výkonu, jo, tak ten výkon je neuvěřitelný, co v tom je. Mám v tom samozřejmě i 512 GB paměti, takže si tam můžu hezky ukládat tunu fotek a ani se mi to nezaplní. Každopádně, veškerý specifikace tohoto telefonu, jo, Samsung Galaxy Z Fold 3, 5G, kurňa, jo, naleznete v popisku videa, hodím vám tam odkaz, můžete si o tom přečíst, o tom telefonu, pokud vás to zajímá nějak ještě víc, ale po těch 2 měsících opravdu ten telefon je masakr, furt z toho nemůžu, jsem z toho doteď furt na větvi, jak ten výkon je neuvěřitelně velký, jo, jak to sviští a prostě, dámy a pánové, jsem s tím s telefonem naprosto spokojený. Opravdu, můžete fakt s tím dělat různé kravinky, jo, když budete fotit nebo něco, má to takové různé vychytávky, jo, jednu vychytávku vám teď ukážu, když hodím takhle zadní foťáček, tak se normálně, dámy a pánové, vidíte, vidíte se tam možná trošku. No a jakoby proč je Samsung sponzorem tohoto videa? Protože budeme natáčet celé toto video na Samsung Galaxy Z Fold 3. Tak dámy a pánové, a teďkon si tady se mnou i Kiš, jo, nazdar Kiši, no nazdar kurně. No a dámy a pánové, teďkon už natáčíme na Galaxy Z Fold 3 a tímto bude celé video jakoby natočené na tento telefon. Uvidíme, jakou to bude mít kvalitu, kurně, doufám, že se vám líbí. No a první zásadní věc, než začneme na otázky, tak hodně lidí se vždycky ptá, kdo je ten Kiš, jo, kdo mi pomáhá, nebo kdo je ta druhá postava, tak já vám ji dneska představím. OK, nebudeme z toho dělat nějakou secret věc, ale půjdeme to teďkon odhalit. Takže Kiš je... Barča, ano. Barča, která mi pomáhá právě s pohybem Kiše, který jakoby dává mu tu fyzickou, že jo, tu stránku a já mu dodávám ten hlas jakoby, takže Barča mi pomáhá při natáčení, za co jí velmi děkuji, ano, kurně. No a teďko, dámy a pánové, ještě jedna poslední věc, jo. Dámy a pánové, musím vám oznámit jednu takovou smutnou zprávu, ano, nebojte se, kurně. Ale bude to taková dobrá i špatná zpráva. Tento merch, červený, krásný, spíš jakýž kurňa, už se nebude doskladňovat, jo? Takže do vyprodání zásob už se nikdy vyrábět nebude. Takže dámy a pánové, pokud ještě váháte o koupité tohoto merče, tak teď je ta nejlepší možnost jít to vykoupit a pak bude nový design triček. Takže dámy a pánové, tyto trička, vaky a všechno, co bylo červený, už nebude a uděláme úplně nějakou novou věc. Takže dámy a pánové, běžte rychle do popisku, než vám to tam někdo vyprodá, protože pak už ten merch nikdy nebude, tento červený.
a půjdeme si zodpovědět vaše dotazy, které jste nám psali do komunity. A rozhodl jsem se, že dneska do toho zakomponuji i Barču, která jakoby k tomu vidí vlastně do toho natáčení úplně stejně jako já. Takže jakoby my vlastně to de facto tvoříme spolu, jo, co se týče toho scénáře a všechno kolem. Takže určitě dneska budeme mít tady takové dva názory, jo, kurně. No, takže donesli si něco hezkýho, dobrýho k pití, jo, něco mňami hami a hlavně si dejte nějaký pití pořádně vychlazený, jo, ať tady nechcípnete, protože my tady docela chcípáme, jo, my už máme normálně, tyjo, nevím, kašílek, jo, tohle. Jaké máš módy? Já jsem jakoby se rozhodnul, jo, že módy, jako který máme, jako který používáme těch 41 módů, nebo kolik tam máme, že to nebudeme odhalovat. Stejně jsem si potom, když jsem si řekl, že to budu furt takhle jako utajovat, tak to stejně každý jako pozná, ten kdo tomu rozumí. Ale ty módy bych odhalil, jako já jsem si řekl, že bych to dal do nějakého toho speciálu, jestli někdy dosáhneme 100 000, tak možná se tam někde mihnou ty módy, jo, možná. No ale jako, on sice Pišky říkal, že 40 módů, jenomže to funguje tak, že těch 40 módů máme vždycky u toho natáčení aktivních. Jenomže potom tam máme dalších třeba 50, který se použili v jiných dílech, ale teď už se nepoužívají. Takže dohromady máme třeba, já nevím, 100 módů uložených a jenom je střídáme mezi sebou na různý díly. No a sranda je v tom, že ono pak to nefunguje s tím Minecraftem, že ono to pak dělá bomby, že Minecraft prostě řekne, ne, tohle už je na mě moc, nebo s tímhle modem se nekamarádím a dělá nám to pak komplikace. Zkusíte někdy něco jako projekt animace Piš a Kiš? Třeba v Blenderu nebo Mineimatoru, nebo co to je, kůryňa. Jakoby, co se týče, nevím jak Barča, ale já teda nemám žádné zkušenosti s animacema, jo, takže ode mě určitě nečekejte, že bychom něco takového udělali, jo, primárně pro nás ten Minecraft, ale jestli je tady nějaký animák, kůryňa, nějaký ten, co dělá ty animace, jo, a udělal by Piše a Kiše, rozhodně si na to zareagujeme v nějakým videu, takže pokud rádi animujete, kreslíte, naházejte to na YouTube, jo, napište tam, nevím, Piš a Kiš animace, jo, napište moje Piš a Kiš animace, hoďte to na YouTube a my si uděláme třeba někde nějakou reakci na tyhle videa, kurňa, jo, takže kdykoliv, jo, až tam bude třeba 3-4 videa, uděláme reakci. Ukáže se ještě papež kněz Freddy? Papež kněz Freddy, jo, Frede, kurňa, jestli to vidíš, no asi to nevidíš, ale papež kněz Freddy, jakoby může se kdykoliv objevit, jenom ho teď nemáme jakože jak zakomponovat, s tím, že on, jakoby papež kněz Freddy, trošku ten jeho stroj už taky nezvládá ty naše módy, těch 40 módů, takže to jsou vždycky nervy, a u toho vesmíru, tam to bylo taky, že je strašný, on to furt padalo, tam byly takový nervy, jo, aby se pochopili, ono, on to vypadá hrozně jednoduše to video, ale ty nervy, co zatím jsou, že to nefunguje ten mód, jo, že tady tomuhle hercovi to padá, tomuhle to zas funguje, tomuhle to šlo včera, dneska to nejde, takže prostě fakt jsou s tím velký problémy a jsem rád, že to nějak jako funguje. Budou ještě někdy Piš a Kiš bydlet ve městě, anebo pojede Piš a Kiš ještě na chatu? No, tady tyhle věci, jakože když plánujeme, jestli budou zase zpátky ve městě, nebo jestli budou na chatě, nebo tohle, to se všechno tvoří těsně před natáčením, jo. My vždycky nevíme, co vlastně sami, co budeme jakoby točit, nebo ne, že jako když to tak řeknu blbě, ale prostě jak se ten děj bude vyvíjet, jo. To je na tom to hustý, že my to vymýšlíme přesně před natáčením, jo, a pak z toho vznikají takový různý bomby, a což je docela jako zajímavý, než je podle scénáře. My vůbec nevíme, co bude třeba za 2, za 3 díly, protože se něco změní i během toho natáčení, že třeba nějaká sranda nás úplně napadne během té situace a potom to ovlivní celý ten děj. No jasný, a potom vlastně se sami divíme, kam to všechno jde, protože po natáčení pak se nám zase otevře nějaký další díl a takhle se to postupně navaluje, takže jakoby pak je ta větší sranda to točit a zjišťovat, co vlastně všechno můžeme a nemůžeme. Vrátí se série Piš a Kiš ve vesmíru? My už jsme to tady načetli, načali, no já už, jo, už jsem měl v hlavě takový to, jak se to načítalo, jak to byl problém. Piš a Kiš ve vesmíru, tady řekneme oficiálně, že neplánujeme nějak jako v tom pokračovat, nebo jakože se k tomu teď v blízké době vracet, protože ty módy, které jakoby jsou na ten vesmír, jsou
jako asi nejvíc problematický, co jsme který měli. Ty tam dělali takový bomby a ty nervy, co u toho bylo, pane bože, to byly hodiny a hodiny prostě záznamu. Takže rozhodně, Piš a Kiš ve vesmíru teď nemáme jako v plánu. Ale tu sérii máme strašně rádi, hrozně se nám to jako líbí, to sledovat, točit a tak, jenom prostě tam je největší překážka ty módy. A to, že naše počítače by to ještě zvládly, ale to prostě nemůžeme používat žádný jiný postavy, protože to je fakt hrozný. Ano, přesně tak. Mohl by si natočit 24 hodin ze života Piša a Kiša? 24 hodin ze života Piša a Kiše. No ale teď je otázkou, jestli to myslí jakože v realitě, anebo jakože v tom, v Minecraftu. Já myslím, že to myslí v Minecraftu. V Minecraftu? Tak nebo jako, tak odpovíme na oboje, ne? Tak jako mohli bychom to zkusit, jako mě teď napadlo zkusit udělat nějaký ty shorty nebo něco takového, tak to nějak zakomponovat do tohle, jo, že bych pro vás chtěl teď tvořit i takový ty krátký videa, ty sekvence, nebo co to kurňa je, jo, ty kratičky, ty videjka. Klidně mi napište dolů do komentářů, jestli byste chtěli nějaký krátký zábavný videa s Pišem a Kišem, třeba ne že v Minecraftu, ale prostě v realitě, že bychom si udělali hlavu, jo, kurňa, a budeme tady dělat nějaký kraviny. Budou zase někdy eventy? Eventy, jakože co se týče nějakých soutěží a tohle asi, že? Asi na serveru spíš, jako jak... Jo, jak jsme měli vždycky server. To. No hele, já jsem teď otevřený k tomu, že my jsme vždycky s nějakým serverem spolupracovali, ten zas pak měl nějaký problém, nefungoval, nebo prostě se nedohodl A-team a ten server celý zkrachoval, prostě bylo to v háji. Já, kdybych měl jako udělat si vlastní server, tak je to pro mě další starost navíc, takže pokud je tady nějaký server, který by chtěl se mnou spolupracovat nebo s námi, s Pišem a Kišem, rozhodně mi napište na e-mail, který vždycky někde naleznete v popisku videa, nebo prostě, jo, kdekoliv na ně ty e-mail, když tak vám ho hodím tady, jo, tady, když tak mi napište na tenhle e-mail. Jaký máš vztah k Minecraftu? Jaký mám vztah k Minecraftu? Tak chceš začít ty prvně? Jako já. Jako... No, jaký máš ty vztah? Já miluju Minecraft, je to moje nejoblíbenější. Je to můj svět, ve kterým jsem rád. Tome! Ne, tak já hraju Minecraft už od roku 2013 a hraju ho pořád a prostě mám z toho jako znalosti, že vím, co se jak dělá, že už ani tu Minecraftovou Wikipedii nepotřebuju a hraju ho jako pravidelně celkem. Že vždycky, když je nějaký update, tak založím nový svět a fakt jako hraju si single player a hrozně mě to baví a strávila bych na tom 12 hodin denně a tak. No a já? Já už to hraju od roku 2012, mám pocit možná 11 dokonce. Hrával jsem betu 1.7 něco, jo, kde ještě ani nebyly Hunger Bary a tohle. No ale když jsem měl takový slabší počítač a moji kamarádi hráli vždycky 1.2.5 nebo 1.5.2 nebo já nevím, dají ty verze, jo. Tak já jsem vlastně neviděl kostičky, já jsem je všechny viděl oranžový, když byla torčka, a když nebyla, tak byly ty kostičky průhledný. Jo, jako viděl jsem je tam, mohl jsem hrát, ale neviděl jsem prostě texturu, takže z toho jsem byl nasraný, pak se dostal 2.16 nový počítač, nebo 2.15, tam už jsem viděl krásně Minecraft, byl jsem spokojený, no a takhle to šlo postupně, že mě ten Minecraft jako bavil, ale v momentální chvíli, jaký mám vztah k Minecraftu, tak je takovej, že jo, teď jsme si začali hrát s Barčou 1.19 vlastní svět, ale... To je jenom jako fakt po dlouhé době, když jsem si řekl, že mimo natáčení si půjdu zahrát Minecraft, jo, jinak jakože když zapínám Minecraft, tak už mám takovou v hlavě, že asi se jde něco točit, nebo mám takovou hned ten flashback, že bych měl něco natočit, nebo něco to, že Minecraft už teďkon fakt v téhle fázi, jak natáčíme to Piše a Kiše, mám spíš na to natáčení, jo, že tu hru beru spíš jako takový prostředek na ty naše příběhy, než jako to jádro, o čem ta hra je, jako. Budou zase Piš a Kiš cestovat? Jestli ano, mám tři typy. Filipíny, Katar nebo Indonésie. Jako to Piš a Kiš cestovatele bylo celkem zábavný, bylo to takové jako funny, jo. Určitě k té sérii se někdy vrátíme. Sice teďkonc jsme začali novou sérii Piš a Kiš sledují seriály. To jako na to byly fakt jako hustý ohlasy, co čumím, že minulý video, který bylo o tom Tamno Strange, tak fakt ty pozitivní ohlasy byly fakt masakr, takže rozhodně bychom v tomhle pokračovali. A co se týče cestovatelů, zkusíme to tam nějak postupně zakomponovat. Teďkonc jakoby
jak natáčíme tu hlavní dělovou linku, tak je tam takový, to je to takový rozlítaný hodně, ještě než ten, než vy uvidíte další pokračování, což vám nebudu jako říkat, jo, to uvidíte hned po tomhle dalším videu. Tak ten děj je takový rozlítaný, ale už se dostáváme do fáze, kdy to zase bude takový zrelaxovaný, takže pak třeba zase něco novýho vymyslíme. Mně s bráchou napadlo, že by Pišovi a Kišovi docházely peníze a šli by na policii pracovat. Na policii? No hele, jakoby ono to dává smysl, jo? Piš a Kiš, jakoby to by se dalo zakomponovat do toho příběhu, jak třeba dořešit toho Lojzu. Tak k tomu pak přidat to, že zjistí, že jsou vlastně chudí, jo, že někdo třeba vykradlo, co já vím, něco vymyslíme, jo, a potom je napadne prostě, že budou policajti a budou řešit nějaký jako zločiny přímo v tom městě a bude to píš jakýž policie nebo něco takového, jo. Bych to možná dala jako zvlášť sérii. A nebo uděláme to klidně jako zvlášť sérii. Napište do komentářů. Vaše nápady vždycky používáme, jo, jak jste si všimnuli, že u několika už videí jsme použili vaše nápady, takže rozhodně do komentářů, pokud máte nějaký nápad, vypište se tam. Proč se jmenujete Piš a Kiš? To v jednom videu nám nějaký fanoušek nebo faninka, teď nevím, napsali, my jsme tam totiž řešili v jednom videu, jakože jak bychom se jmenovali, že nechtěli jsme úplně Pat a Mat, že jsme chtěli udělat nějaký úplně jiný postavy, jo, že sice to jádro toho Pat a Mata, že si jako jsou trošku podobní, ale ve finále, jo, ve finále, pozor, je to jako Pat a Mat v parodii v Minecraftu, ale Piš a Kiš jsou vlastně úplně někdo jiný, jo, jenom jakože se trošku napodobují, ale jsou to jinak úplně někdo jiný, jo, abyste to pochopili. Kolik lidí na tomhle pracuje? Tak jako asi víte, že teďko jsme dva, jo, 100%, pak ještě nám pomáhá Kaktus, za kterýho jsme velmi rádi, protože je to fakt velmi, velmi aktivní jako herec, který umí improvizovat a fakt jako do toho dává prostě všechno, jo, a kdykoliv se s ním můžeme rozumně domluvit a neremcá, jo, takže chceme ještě k tomuhle jako navázat, že pokud byste rádi si zase zahráli, taky někdo z vás jako Piše a Kiše, tak na tenhle e-mail, jo, napište, že byste se chtěli stát hercem, já si s vámi zkontaktuju. Hlavní podmínky, dobrý mikrofon, jo, hlavně výkonný počítač, jinak vám ten Minecraft nerozjede, a umět improvizovat a být časově prostě dostupný, jo, že když prostě řeknu, že tenhle den, jestli můžeš, jo, já většinou píšu třeba den předtím, jo, nebo takhle, jestli můžeš, nemůžeš, že potřebujeme lidi, kteří mají čas. Ale hlavní to jádro jsme jako já a Tom, že bez mě a bez Toma se toho natáčení neobejde, protože prostě jsou Piš a Kiš dva, že jo, takže musí být oba. Ale reálně se na tom podílí o hodně víc lidí, třeba... Za tu dobu tam reálně třeba bylo nad 10 lidí, jakože určitě. Ano. Že třeba ten náš kamarád, který hraje Freddyho, pak ten Kaktus, ten nám teď hodně pomáhá. Ikon taky hodně byl, Ikon, ten bambusák, že jo. Potom Cukr. No, Cukr ten taky. Ten nám taky hodně pomohl. Pak Darwin, jo. Ano, ten sice nemá moc dobrý mikrofon, ale je zapálený a stará se nám i o další věci. Jo, o Discord a tohle mám pocit. A tak, takže díky. A jako ještě jich tam bylo mnohem víc, jo. Akorát já už jsem, já jako na jména jsem úplně jako lempl, takže sorry, jo, sorry, jestli jsem na vás zapomněl, ale víme, že jich bylo fakt hodně těch lidí. Vrátí se Piš a Kiš ve vesmíru, to je Mato Lefty, ten byl sama na Geekcampu, to je spisovatel, Mato Lefty. Mato Lefty? Ano, to je on. Honza. Ano, to je, zdravíme Honzu, jo, potkali jsme jednou fanouška našeho, který se přiznal, že jak se jmenuje, takže toho si jako pamatuju. A díky jsme si užili, bylo to parádní, jo, nevím, jestli příští rok zase pojedeme, ale ti, co jste byli na Geekcampu, napište mi dolů do komentářů klidně. No a teď už to asi bude všechno, já, protože my za prvé nemáme skoro hlasivky, jo, protože máme nějaký kašílek blbej. Do toho tady chcípáme vedrem, že jo, tady fukárek nám trošku pomáhá, ale už to nezvládá. No a dámy a pánové, já doufám, že se vám tady tohle videjko líbilo, jo, takový kecasý zas po dlouhé době. Do komentářů se rozepište klidně o jakýmkoliv dotazu, já zkusím odpovědět, nebo Barča. A dámy a pánové, doufám, že budeme tady s Pišem Kišem nadále, že vás to baví. Nezapomeňte, jo, nezapomeňte samozřejmě kupovat ještě náš merch, jo, tento červený, dokud je, protože pak už nebude,
pak už tam zatím zbyde jen ta černá mikina a nevím, jestli ještě něco takového, červená věc bude úplně mimo, jo, červená věc bude úplně mimo, uděláme nějakou novou barvu, žlutá to asi nebude, jo, to už řeknu dopředu. Bude to něco univerzálního, aby si to mohli jako víc lidí koupit, kteří jako by se jim to líbilo a mohli to používat víc univerzálně než jednobarevně, protože podle mě uděláme i nový náramky, nový vaky, nebo prostě uděláme nový věci, takže rozhodně nezapomeňte kupovat merch, protože jakmile se to vyprodá, tak už to nikdy znovu nebude a vy už nebudete mít šanci si tady tenhle merch pořídit. Tak jo, dámy a pánové, já už to tady ukončuju tak 10krát, jo? A doufám, že tedy máte rádi naše videa a my máme rádi vaše lajky, odběry, komentáře a vlastně to, jak se chováte tady na tomhle kanále a jak si to užíváte, ty příběhy. Tak jo, mějte se nádherně a čau, nazdárek, čus, čusá, nazdár, kurňa.